Vesnice bez kabelů, vesnice bez starých světel, pouze s moderními LED chytrými lampami, to jsou Mořice roku 2023 a já jsem rád, že v tomto videu si budeme moci ukázat, jaká byla cesta k tomu, abychom došli právě do tohoto momentu. Takovým výchozím bodem pracovně pro toto video bude rok 2020. Byť už před rokem 2020 docházelo k mnoha etapám ukládání kabelů do země, a to ať už nízkého napětí, nebo právě veřejného osvětlení, veřejného rozhlasu spolu s postupnými výměnami lamp, výměnami sloupů, výložníků i třeba amplionu rozhlasu. My jsme v tom roce 2020 zrealizovali ty poslední dvě etapy, třeba tuto ulici, kdy došlo právě k uložení nízkého napětí do země, a to EONem, dneska EGD distribucí. Také obec připoložila kabel veřejného osvětlení a veřejného rozhlasu. Tuto akci spolufinancoval z celkového 1 milionu korun dotací Olomoucký kraj, a to částkou 500 000 korun, za což i takto zpětně děkujeme. My jsme v tom roce 2020 z vlastních zdrojů i pořídili nové technické zázemí pro veřejný rozhlas na úřadě. Místo toho obrovského pultu, takového mixážního a obrovské bedny, co zabírala spoustu místa, neodpovídala dnešním standardům. Máme dvě takové malé krabičky, které používáme a díky kterým dneska je rozhlas dál takto slyšet. Máme už dneska i rozhlas mobilní, takže vlastně dostanete i v rámci aplikace nebo webu jednotlivé informace, které hlásíme. Tak to jsou všechno inovace, které přispěly k tomu, že můžeme tady dnes stát a vnímat ten stav takový, jaký je. Naše obec má více než 100 světelných bodů, zhruba 40 z nich už před letošním rokem bylo v LED lampách, to znamená v těch nejúspornějších a nejmodernějších, a ta zbylá 60 čekala na rok letošní, ve kterém se podařilo díky Ministerstvu průmyslu a obchodu, jeho dotaci přes Národní plán obnovy z evropských fondů vyměnit tyto lampy a dostat je také do právě nejmodernějšího LED standardu, ale můžu říct, že tahle 60 je ještě modernější než těch předchozích 40 lamp, protože je jednak úspornější a jednak to světlo je teplejší, a také ty lampy jsou chytré a sami se postupně během noci trošku stmívají a zase jsou potom více rozjasněny nad ránem. To znamená, že se ušetří ještě více. Byť ta úspora, i kdyby svítily naplno celou noc, je 30% vlastně ty náklady oproti tomu původnímu svícení. Tak to se podařilo a postupně se daří ještě ten projekt dokončovat, vyměnit některé kusy rozvaděče, protože i tam se dá ušetřit a zefektivnit ten provoz, a rovněž na to naváže postupně nátěry těch starých lamp a jejich sloupů a opravy jejich vnitřností, jak by se dalo elektrikářsky možná říci. Energetické úspory, ale také větší stabilita vedení elektrické energie, ale i třeba energie právě pro veřejné osvětlení nebo veřejný rozhlas. To jsou velmi nezanedbatelné přínosy všech etap postupně realizovaného projektu v naší obci, uložení kabelů nízkého napětí veřejného rozhlasu a veřejného osvětlení do zeme spolu s výměnou lamp a obnovou nebo výměnou stožárů, který se realizoval celkem cirka 20 let. První etapy byly už při stavbě dálnice zrealizovány a ty poslední v tom roce letošním. Tak to jsou všechno přínosy, takové ty hmatatelné. A teď se pojďme podívat i na takovou přidanou hodnotu tohoto všeho, protože výměna lamp za moderní LED osvětlení v sobě skrývá například snížení světelného smogu. To znamená vlivu ať už na nás v našich domech, kteří třeba máme žaluzie nebo něco podobného, co dokonale nebrání průniku světla, tak se nám může mnohem lépe spát, ale také to má vliv na životní prostředí, na různé broučky, hmyz, kteří jsou v trávě před našimi domy, na návsi a podobně, kteří mají často velmi přesvětlenými prostory ten biorytmus narušený. Konec konců světla dotváří tu noční krajinu, nejde to jen o romantické procházky, ale i o třeba procházku jen tak s pejskem večer za krásné letní noci. A my chceme dál posouvat i nasvětlování jednotlivých objektů a třeba i této zahrady, protože ta zahrada je nádherná a určitě by si zasloužila, aby i v těch večerních hodinách, když půjdete okolo, tak aby byla krásně nasvětlena. Vemte si jen ten oblouk za mnou, jak je v noci nádherný, když se opravila nedávno světla a krásně svítí z obou stran. Stejně tak náš kostel s barokními sochami nebo zámek, ten je vidět už z dálnice, když přijíždíte, nebo od Nezamyslic, tak vás na dálku i v noci takto nasvětlený přivítá. To je právě ta cesta, kterou chceme jít do budoucna.
nestavět vše pouze na energetických úsporách, na tom, abychom měli věci dobře zařízeno, jako mají ostatní, ale zkoušet se posouvat dál dopředu, ukázat díky hře světel i třeba krásnou fresku v naším kostele svatého Martina, která když bude nasvětlená, také vypadá úplně jinak, než když na ní svítí pár malých světílek. Takže se chceme takto posouvat a já věřím, že to společně budeme moci prožívat, že se nám v naší obci bude dobře žít i při třeba večerní procházce a že oceníme ty další přínosy, které tento projekt mohl mít a do kterého byly také vloženy nemalé finanční prostředky. A já touto cestou, jak je závěrem zvykem, ale je to upřímné díky, poděkuji vám všem, kteří jste snesli třeba to, že vám občas někde nesvítila lampa, a stejně tak všem, kteří se podíleli ať už na získání dotace, všem firmám, kteří během těch 20 let postupně realizovali projekty ohledně osvětlení v naší obci, i třeba našemu místostarostovi, který se dlouhodobě o veřejné osvětlení v naší obci stará. Takže ať se vám v Mořicích líbí, ať světla slouží dobře a ať se vždycky rádi potkáváme na našich ulicích, ať už je to ve dne nebo za světla večer.